Strana 36, cvičení 4, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou příklady vypočítány správně. Správně vypočítané příklady označte křížkem. No, tak to je práce. Kontrolovat po sobě, tak to je horší, jak to počítat. No, tak jdeme kontrolovat. 5 x 7 rovná se 35. 5 napíšeme, trojku přičteme 5 1 rovná se 5 a 3. 8, 5 x 6 rovná se 30 0, 3. Mhm, takže tohle je správně. Počítám dál. Jednou x 7 rovná se 7. Hele, chyba tady, to někdo nás začal násobit z druhé strany. Takže tady má být sedmička, takže dál už to bude asi špatně. Takže tenhle ten příklad je špatně, takže dál už nepočítám. To bych, to. Tak, jdu na další. 7 x 2 je 14, 4 napíšeme, jedničku přičteme, 7 x 6 42 a 1 43, 3 napíšeme, 4. 4 si pamatuju, 7 x 2 14 a 4 18, jo, dobře, 2 x 2 4, 2 x 6 12, dvojku a jedničku si pamatuju, 2 x 2 4 a 1 5, takže tady je to až sem dobře, a ze spoda sčítám 4, 7, 10 a jedničku 1, 6, 7. Tenhle příklad je dobře. Tenhle je dobře. Tam dávám křížek. No, tak nebojte, já to nebudu celý uh, počítat za vás. Hledejte. Přerušte si video a hledejte chyby. Tak, pustili jste si znovu video. No a teď jste asi možná... Dělali jste to poctivě? Našli jste? No, tentokrát těch chyb tady není až za stolik. Chyba je tady. 4x3 je 12, dvojku napíšeme, jedničku přičteme, 4x4 4, 16 a jedna, 4 x 1 je 17, 4x1 rovná se 4 a 1 rovná se 5, takže tady nemá být trojka, ale pětka. Potom už to bude. No, takže to je jedna chyba. A druhá chyba je až tady. První řádek je dobře, ale v druhém řádku jednou krát jedna jedna a jednou krát 3. Ne, tady je, má být trojka. Takže tady je chyba, takže dál toto, toto, toto to, to a toto to bylo správně. Je to tak? A jestli jste ty pouhé dvě chyby našli a všechno jste zkontrolovali, tak teda klobouk dolů. Klobouk dolů to se už v násobení písemném násobení dvojciferných čís či, dvojciferným činitelem opravdu vyznáte